Achei do nada. Jo, sa. Je tam taková modrá obrazovka, by se dalo říct. Se podívám. Ale já vidím furt tu modrou obrazovku. Jo. Jo. Jo, už to vidím, už to vidím. Jo, ten ček vás nám na Discordu má vyšet. Osmičky, dobře. Čau, lidi. Čau, čau. Dneska to bude přesílanic. U tohle tanku to je jedno, jestli budu mít dvojku nebo jedničku. To má 202 a provím to úplně v klidě. A už to je 92. Pouším. Ledre. Svítí. Iron Army je tady někde. Ten mě dingl. Jestli jste dal. Okay. No, to tam bude. No, to bude. To ty jsi fakt dobrý kluk. No, díky taky moc. Klip. Debile. Uhnovský to CSM. Děkuji. Lorena, bylo tady CS, no. Nevím, co tady ještě bude. Jo, je. Nikdo nikdy ne.
Moren. Dvě jsem dal. Jo, dal jsem dvě ze tří, dal jsem dvě ze tří. Jsem spokojený. Ode mě je o 449. Jo je. A nevím, jak to nabíjí. Tohle to zmizím. O, všiml jsem si. Ale byl tak vystřelený. No, už mám. No, když jo, je to papírovku, které tu mám. Kam je dál? Nelává ho zhruba stejně jak proč je to. Teda s tím skoro nic neudělal. To taky. Já jdu doprava.
Ah, sí, está ahí. Já nesvítím. Zatím. Tak u tebe to je... Tak to je nic není. Tak u tebe to je asi, že jo? Tak když máš větší dílo než já, tak jako jo. Je tady málo heavy, nebo? Já si pojedu, I guess. No, to chceš tady vyslat. Ale blind asi. Má to chci prostřílet. A umře tady. A jdu. Drakně, ne? No, dobrý trade. Jo, stojí ten na to osmička. Ne, že se ti má. Možná tam budou nějaký blind shot.
Mas se tu tiver barato, fez isso é pro beijo. Olá, tu será? Ok, já lá. Já, que foi ele? Cara, ok. Pra você, eu tô. Fica, pra lá. Tô pra lá, Pedro. Takže od skály se spavnuje, že tam bude dílo hlavy střední, tak jako asi se ti dáme to chce. Svítím. A, no to je středák. To je středák. Tu se na to projet, mou ojíka, takže jako... Mou ojíka, to zkusím. Ojíka, než to dojedu, tak to... Jedno ojíko je na druhé straně. Čtyři šest rostů. No. No tak ty mě tady jestli netrefil. Ale to ale. No tak to mám prohoda, vím, no my máme spíš prohrávku. Máme, my spíš máme prohrávku levou. Jo. A mají tady mám ještě M10 a Super Hellcata. Jo, zabiješ hečka, máš to. To jsem ale prohraný 2-3. Ale, Artika. Já odejmu. Ať 340, au. Říkám, že se spíš hodilo to tvoje hečko. Než na tu lepku. Jo, tady je helik a to bych mohl. Jo, 5 minut to zatočí. No a už letí. Jo, tak jako v pohodě, jo. A PCRka spíš. To bylo, je, je, tam má. Nevím, co to věc má. Já mu trefu hlavě tu ježičku. Na, AMDčko nemá. Nebo když jako kryju, když se ti kryju s tím AMDčkem. No já jsem v prdeli, já jsem od Twitchera, já jsem flash. Dobrý tygr mrtvý. Dobrý, na blindshot, výborně.
Ale asi to vracíme, asi to vracíme, vracíme to i hned. Jo, super helka, to už možná jo, už, tohle to je jedno. Já jedu. Jo, já mám... No, no, pojď. Jo, to výborně. No právě. O, ty, ne, právě, že ten tygr dává jaký 200. Tvoj HRL nedá. To by ti musel dát munici. AMDčko dává nějak 175. No, dobrý, ta noha je. Já jsem mu dal jednu, kolik. Možná pojede. No tak ty. A ještě jako tu otravnou, která nabíjí ty 3 sekundy, takže. Ne, byla nahoře, ona střílela. No já počkej, se podívám. Já jsem střílel na 500. Já jsem ho střílel za 500 metrů, tak v pohodě. Zajď. A helka tě líbno. Já bych, že ten... Já vím, že pojedu co se ukázat ty kamene, kdyby náhodou jel helka. Za zádu. A že se tu zajel rovnou, aby se smahli to olíčko. Jo, já ti tady úvod služat jedně nebo co. Když jo, a ti dneska pokryvá, aby ty 4. No, Hellcat. Máš ho? Nice. Teďka poletí na mě možná. Je tam M10, je tam M10. Dingla mě. Tady jak je ten kéř tady někde. Jo. Ne, tak ne. Kde tam je? No ona teďka po mě nestílí, ona teďka po mě nestílí, já teďka nezjistím. Vidím taky, jenom na ní. Zde, čilej. Já ji taky vedla. Letí. Vedla. Ona je veka, ona je full. Jakože veka je full. A druhá. Jo, to můžeš. Letí. Oprdele, jdu pryč. Dobrý.
Já ji musela přežít, jo. Artyra je vystřelená, artyra je vystřelená. BDR-ko někde bude ještě. Tady helka už není. MDZ-ka. Jo. Ale BDR-ko, BDR-ko ze zadu, já jdu do zadu. Pičím sem. No, ale to mi sejmo, tyhle zabilo. Dobrý ding. Jo, Artina vole, jdi si třeba být fakt prdel vole. Na FVčku a BDRko. Dobrý. BDRka je v domě na jednu. Na raky. Já už jsem mrtvý. Mám všechny na jednu ránu, to. Ale zabij spíš to BDR-ko, aby nemělo válečníka. Otoč se na to BDR-ko, vpravo. Budu otočit na to BDR-ko. Aby nemělo válečníka, nebo se nech zabít od toho FVčka. Oni mají deser, oni mají toho bratra. No, právě, že se nedostal dvakrát od té arty, vole, takže by to bylo lepší, tak... No právě. No. Buď co se teďka zjistí, že nejsi na tom streamu slyšet. Nevím, ať tam neslyším, slyším sám tebe. No, že slyším sám sebe, ale tebe ne. To je úplně jedno tady, tady nikdo zahraju. Tady to může být cel nout. Mě ne. Mě probilo oni.
tam vždy probijou, jděte do prdele. Můžeš jít do prdele s tím VKčkem třeba. Děkuji. Ještě třeba s tou PZ-kem. PZ-ko probito. To je zajímavé, že probiju PZ-ko, ale oničko ne. Střílí. To bude bolet. O, děkuji, zahrál jsem se. Jo, zahrál jsem se velmi hezky. Ah, ne, vem. Máme poškozený pás. Zasáhli nám pás. Střela neprorazila. Odsud.
No, no. To si dám. Ale to je celá stavba. Já bych byl mapa. Jedu do města. Zajeď. Počkej si spíš. Já se pojedu k vám. Já jsem svoji práci udělal. Jedu ti tam pomoct na bejsku. No, bude zůstane ani jeden.
zásah a je po nich. A stej jeď. Jo, odjelo někam dozadu. Jo, jenom tady, jak jsou tam ti hlídači pro goho smíčka, tak to vidle. Nádení. A já jsme to už vyhráli. To mě se skoro trefilo. Vypadal to od klíčka. Nebo od škorpiona. Ferdinand. Ah, bylo to pro toho cvička, jak se říkal.
Aha. To výborný krytí od TTC42. Jo, já bych prostě čekal, když pojedeš tam, kde jsem byl já, a pojedeš se všichni na toho škorpiona. To je taktika. Co říkám? Že co říkal, že to je prostě jejich taktika. A škorpion, jeden, nebo dva. To tam asi je. Asi. Ono to je jedno asi, to je klasické, nebo kdekoliv. To si dále jed hned. No. Co decapnout. Jsme ohrát jenom easy. Nespoň a prostě jeď. Máš na bez toho, no, stop, prostě bez toho.
Nechceš jít desítky? To by jo, ale to má paní moc. No ale jako co vidím, že má co je proti nám BZ-ko, Škodovka, Liberta, 703. My máme jasně taky 703 a Škodovku, ale nemáme BZ-ko, to je nahoru. A ještě k tomu, když ta 703 pojede dolů. A i tady ještě z B-čko jede dolů, no to je v hajzu. ONC, jeďte, božácky. Jasně, všichni jeďte dolů z Heavy, no tak už to projeli. Božáci. To nemám dělat sám. Aspoň mě krýhá, ty se za kamenem projádí. Hej, zabít Artinu. Oh, svítím. No jasně, on mě... To je zajímavý, že hneď... On vyjede hneď a hneď tě střelí, mi už to je jedno. Debilní mapa. Debilní teammatey.
No. Ještě jeden takový zásah a je po nich. Co ty neslítíš? To to bylo zajímavé, ten... To asi neměl 100% posádku. A říkaj, že spotnete Ferdinand. Ne jo. To musí být až moc dobré. Co je to? Budou vědět. Zajímavé. Já už jedu dnes. Asi jo. No. No, pěkně. Zase dneska. Jedu doprava. Já bych už mě hned zabijou, to je jasný, ale. A light, jo, tady je Ebert, tak to trefí kolečko. Myslím, že jedu sám. Jedu na to, kdo hráli jste to. Já budu prostě kempit, to nedám. To bude prostě kempící hra. Protože já tam sám nepojedu, já si chci zahrát. No, za tohle je to zase. Jdeš umřet, tak tě možná spokl. No přejedou, já jsem se zastal už zase přepravy. Jako kápe za to. Tak to bude se dávat za 5 kilo, myslím.
Já svítím, jo? Já prostě svítím. Vole, jak můžu prostě svítit, že mám double push? Prostě jak můžu svítit, že mám double push? Prostě ta mapa je na hovno. Keře má. Prostě double push, vole. Double push na hovno. Jo, to já ten to, že mi nemůžu probít na ten neprobitelný barák. Jo, on je nezbořitelný. Ta, ten, na který koukáš, tak to je zbořitelný. Jo, seš, a to zakryte. A nevím, jak to byla trefit ta E50, když je to... Prostě já nevím, co by mohl spotnout. Mě seka. Vlastně buďte tady všichni umí, aby jsme spotkali share play. Jako desítkovou heavinu jsme hned ztratili, jo, to bylo to vypadat. Tady to je vlastně, že jste mám asi můj starou populární. Prosím, potřebuji opravit na tým. Spotl jsem se, nespotl, není možný. No já si mě trekne hned, když vyjedu. Dál jsem si, dál. Prostě on mě hned trekne, kámo, to je prostě na hovno. No prostě ty keře zase nefungujou. Double bush. Bliknu. Ne, je tam jenom jeden bush. Nebliknu. Takže jako fakt fungujou. Já se potřebuji hlavně tu posádku na 100%, že jo, já tam mám 609 CS. Jo. Tohle tady je asi kam pojedu. A já si teď taky co se nabijím. Zase já jedu sám, jo. Dobré, že tady asi potkám, no,
potkám, takže neustřím. Ale jede ten baťák. Jo, asi jsem to na chvíli vydonil. Už tak můžu rychle sedět dolů. Jsou víc, kde z toho ty 60. Opa, nevím. Jo, jasně, vole. Jo, prdel třeba. To ví. To jdu se pryč. Asi to je to obě. Jeď. Fuck you. Jako fakt za jízdy mě trefí VZ-ko, když já jedu. Ono za 400, že jo, za jízdy. Za málo, když mám jenom 2 litry. Já si nechci tady, vole. O vole.
Ta debil s tím fávem. Bacha, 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 bacha. Počkej. Pal! Nice, teďka se otoč. A schovávej se, schovávej se. Nepřileť. Umrl si od kámen. Nabít. Měkej, měkej. Zkus Hčko. Pokud se postaví jak debil. Dá, pokud tě nejdu ne. Jako může se stát. No, kde vypadá to poslední. Ale by se moc nevyjížděl. Bacha! Adio! Nevadí. Padáme odsud, tady už nemůžeme zůstat. No bez toho se dá munici s tím hračkem. Já jenom trošku, protože jako náš tým jako nic moc no. Jo, už, čekám, to potřeba. Jo, to se dá. Jedu na kopec. Ne, ne, potřebuji použít víc, ne. Já se asi dostat s DPM, ale spíš asi s DPM. No. Pak se třeba do uličky a řekne, říkaj to vaše se mnou. Já taky zrovna nejsem jako rychlý. No jede taky, když je to 277. Která je 60. Ne, nechcete třeba pomoct? Fakt jste nebudete ani buzíci. O, děkuji všem za pomoc.
Až teď, vole, to si fakt pomohl, vole. Seru. To fakt ne. Já nemám úpravy, nemám nic. Ale je to na hodinu. Thank you.
Já vem. Nevím. Vlastně ne. Možná. Ten U10 dává tak velkou alfu, to je tak tady desítkovej. No. Zkus tam jít, ne, nejď tam, ale tím, jak se jmenuje, středem. Normální. Jo, viděl, normální. No. Jako ten je on. No má, no. Já se debil. Jako je, ona to tam má takový divný. Jo, ještě ne, zatím. Jo. To půjde jenom devítky, to je jedno. Já mám 7. Já si byl 21.
My jsme to trefili naslepo prostě, ta dva. A máme tady tam Leočka proto. To asi fakt jo. Jo. Ale to se mi nechce hrát. Jedu na sebe, jdu to selnout. Nice. Tam nic neudělám, tam nebudu svítit. Budu zkoušet hrát na věž.
Možná jsi neprobil Centuriana do zeleného. A už probil. Hello, everyone.
ale to si dáme. Já pojím svoji klasickou taktiku. Dva na kopec. Jasně je, vole. Vaště drapé, vole. Tady by se možná něco mohlo udělat. Dobrý, jedna. Druhá. Třetí. Nice, 3-3. A ta poslední high roll, dal jsem 296 a mám dávat 240. Já mám 784. Ale bez to. Tak bojím, jestli se nějakou pera dostane do dobré pozice, tak to neprobiju. To už je, to je něco udělám, že vidím, no. A jdu si sám. Je po nich, najdi nám další cíl. Jo. Jo. Já ho dingnu. Zase. Dobrý. A to asi odstavuju, to je, jo, tak to je odstavuju 100%. Tak okay. No, právě, že co dělám.
Jo, jde, a to hodně rychle. No vypadá to, že ani ne, ani to potřeba. Jenom jsem se musel stáhnout. Ale když ne. Tohle ne tady. Kau. Tady máš, já to ještě někde jinde. Arta. Já mám 3-4. Láka nemůže nic. Jo. Mám 4 a mám 4K. Same one, ma. Hey, je tam pomoc, je tam pomoc. Tu s námi je. Je tam. Ta T25 někde tam bude. No, to nevím. Nezkoušej to, spíš spotnite.
že je tam někde. No, já ho nemám ani na klid. Já ho nemám na klid. Ale tam je S1, bacha! Shit. Vozidlo zničeno. Nevysláš tím, že jo, Edward? To máme prohraný, protože ta S75 je debil. O čundrika trefí tohle. Pokud se tohle nebude M-ku, tak budu uzavřen na stráně. Dělej s nad tebou! Kamo, dej to TTS-75C report. No to hrál bot, to je jasný. To už si potá ta Artina možná. Já kdybych se trefil tou druhou ránou, tak mám míň. A moje oba dva na jednu ránu. Muselo to vyhrát, na toho není M. Hej, bacha, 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 zajeď, dobrý. Já se na tohle se musím podívat. A mám 4-4 nebo kolik, no, 4-4. Kdyby ta S5 tam byla, bych se mu dal klip, že jo? No ale ta SS5 to posrala. To prostě nemohlo nic dělat. No to asi 100% ne. To mají vyhrát, že jo. On to je profi hráč. No se teďka pro Artu. No to je Polák, takže jako tomu nic musí říkat. No a... Ona no, ta S75, kdyby zůstala tam, kde byla. Ne, to podle mě ne. Já vím, že budu mít jenom první třídu, nebo ani ne, možná druhou. To bychom chtěli vyhrát. Možná remíza by to mohla zachránit ještě to M-ko, ale to podle mě nebude M-ko. To potřebuji hodně na M-ko. No, to bude.
Jdu podívat, kolik potřebuji na M-ko a té škodovce. To nemám, to nemám. I když, no, to nemám. Podle mě nemám. A také, Oh, yes! Yes, bitches! Je to tam! Je to tam, jo! Kdyby byla ta prohra, tak jako asi GG. Jej! Bitch! Počkej, počkej, já to musím poslat. Byl jako vynervovaný. Ještě já tohle nemám velkou registru. Nice. To si dáme ještě jednou. Nevím, co podívám. 2 hodiny. Nevím, jak to je. Asi dokud nebudu mít oběd. Yes. Jsem spokojený, čekal jsem, že tam bude první třída nebo druhá třída. Tak jako já už na to zvyknu, to já si měl třeba dostat M-ka, dostal jsem druhou třídu, takže v pohodě. Já jsem ani tak nedoufal. Ale jako na tomhle jsem chtěl získat M-ko. Plnil jsem svůj cíl. Ne, ani nevím, co jsem ten plán dostal. Jo, na Vánoce jsem ho dostal. Jsem si ho koupil za goldy. Když jsou vás krabiček. To se spokojeme. Tady to není. A to zkusím projet. Nikde není nič. Když ti mohli utíkat. To by tam není prostě. Aha, proč je to? Dink? Dink? Jo, tady je Shrek. A Dingom je. Já jsem Dingl Shreka, víš kam? Do vany. Můžu prostě Dingl ve vaně. To je zajímavé. Takže to má pancíř. Jenom to bylo štěstí. Já jsem spoko.
tam není. Je to chytný. Zadáme odsud tenhle tank, to koupil. Ještě mi na tohle chybí Marka, budu spokojený. To hajzlu. Nemůžeme se ani hnout, můžeme pokračovat. Musíme na Insta spotu. Už ho nemám. Škoda. Nevadí. Jdu na záchod. Dobre, sa zpátky. No, dobrý. Ten se ten mic vypadl.
Šestky, jo. A laky. For fun. No, něco se stane. Je, to bude spát, jako, to je jen ta pro srandu. Já jsem tím mladíkem umím, já si mám M-ko, ale je v pohodě. Já cítím, že tam budou taky osmičky, anebo to bude úplně na hovno mapa. No právě to mám na všechno na jednu ránu a mám tu houfnici, že jo. Já jsem hlavně ten damage dealer, než spotter. No, se dá. To se dá, to se nebudeme kecat. Tak. Tu vypnu, dávám 410 na hečku. Crusadera. Tak ve městě to je v pohodě. Jako, je to malý procento, že budeš mít tři. O, podle jsme dlouho neměli, tři. No, tak jako, hele, furt lepší, než prostě nejsou v četě, takže v pohodě. Marty? Protože to asi bude dobrý. Jasně, já furt svítím light, jasně. Já jsem musel svítit, aha, už jen proč. Vyhle jsem se bývo hejčko, já jsem se spotnul v light. Oh yeah. Já mu dávám tak málo? Co to je za shit? Beru na to. Ale za to se zajezdí sám a vykalám obdobu. OK, tak i všem. Tak čau.